Oh yeah. 3, 2, 1, break it down. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska máme. Jsem tady s Morim a s Boťou. Čau kluci. No a Mori tady teď dělá questy jak splašený, protože on viděl jednu důležitou, nebo jednu zajímavou věc, která se dá koupit. A Mori, můžu to prozradit? To je taky nevím dělat. Ježiš, no je to bylo, a on se splašil, protože my jsme tady koukali na equipment a Mori tady viděl tady ten plášť. A on si ho chce hrozně pořídit, takže teď dělá všechny možné questy. Twilight Cloak. Já jsem každému z nás něco nakoupil, takže Mori... Nemáte jednu knížku? On tak bude běhat jak splašený, ten si to ani nevšimne, ale vím, že má rád... Oh, ježíš, tak to je krutý! Co? Počkej, já ti to dám sem. LOL! Máš... Kočkovíla. Můžu do ní strčit prstí? Nic do ní nestrkej, prosím. Počkej, ale Boťo, já ti koupím jinou. Já jsem myslel, že je to, ale já ti koupím jinou. Vydrž, Boťo. Jakou máš rád barvu? Modrá nebo zelená? Boťo, modrá nebo zelená? Modrá nebo zelená? Modrá nebo zelená? Modrou. Dobře. Mori, teda, Boťo, můžu ti dát posteli? Jo, dej tam, já si budu rád. Tak jo. Pum. Paši tam. A ještě Boťo, jednu věc. Tak, tady máš domeček pro ní. Já jde, pustím stýkle, co jsi debil. Já si tam dá taky domeček, Mori mu dá domeček. Já jsem nakoupil takovýhle dekorace jenom, abych viděl, co to vůbec je. A nevím, třeba co je tohle, to by mě zajímalo. Ty nemáš dračí tu kost? Tak tohle. Cože? Tak to je kruto husto přísný, hochu. A co to potřebuješ, Mori? Dej dračí kost, cuky. Dračí kost? Ty jsou uprostřed v bednách. Tak? Jo. Pojď sem, debile. No. Co se uklíkl palcátem. Hej, Boťo. Koukej, myslíš, že ti to roste i tej s tou torčkou? Jo. Ty debile, neházej to po mně. Jinak tohle jsme získali u Boťi ve videu, takže... Promiň. Nejsou tu, ty jsi mi lhal, cuky. Měli tam být ty... Na co to potřebuješ, Mori? No tak dělám questy, ne? Tady na questy, víš co máme totiž? Máme to, ten Scooby. Jo, máme no, máme, to je pravda. Tak jo. Tak tohle je krutý, husto přísně. Ono vypadnou Dragon Mode, máš pravdu, Boťo, máš pravdu. Kámo, ne. Mě to... Nebo drak, nebo vpadnou celý. Počkej, jak to teda spojím, takhle? Nice. Asi ne. Tohle jsem Mori, vykraftil, Mori, takže to je... Mori, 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 na tohle si dej domů, na. To je pro tebe. A nevím, co je vůbec tohle. Víte, na co jsme celkem zapomněli, to je? Se mnou. Na co jsme zapomněli? Follow me. Na co jsme zapomněli, počkej, teď nevím, co myslíš. Ale followuju tě, jsem u tebe. Písničky. A hele. A ty songy jedou. To jedou, ale bomby, ty vole. Tak nic, ale hoši, co máme dělat v dnešním díle? My máme jít zabíjet Ghasta. Ne moment. Ještě ne moment. Mori dělá další quest, vole. Kolik už jich splnil? On teď plní ty questy jak šílený, protože potřebuje 5000 bodů. Mori, já jenom, jestli si to uvědomuješ. Ty vole, kolik questů, halo. Kde jsi vzal Skaraba? Lehký vykraftit. A kde jsi vzal Royal Torch? To je uhlí a zlato. A tu kost už si našel. Nice kost máme. Já jsem ti ji dal. Nice, díky Boťo. Ale Mori, jako já nechci být, jako opravdu nechci být hrubej, ale no, povídej. Vlastně tím, že zabijeme toho Ghasta, tak taky dostaneme coin. Jo. No, ale já ti hned řeknu tak kolik. Jem. Dostaneme 100 coinů a dostaneme chance cube, takže ji tam budeme muset otevřít. Hele, ne, dostaneme 100, 200, 300. Jak 100, 200, 300? No, ještě jo, vlastně ještě tam jsou ty další věci, že jo, no jasně. Oh, jo, ještě mám tohle. Tohle jsem chtěl otestovat. Počkej. Počkej, chance cube, ale počkej. Vydrž, já tady mám něco. Myslíš, že na tohle půjde položit trofej? Boťo, pojď sem. Co to je? Myslíš, že na to půjde položit trofej? Půjde, ji tam klidně hodím, ale půjde to, no. Protože tohle můžeme koupit za ty body. A když toho nakoupíme... Nice! Tak to dáme na ty trofeje, ne? Trošku níž. Jo, jde. Yeah. No právě, že bych to jako dal níž a bude to pěkný. A vy jste to ukradli. Kámo, ten skarab jde sežrat. To je Royal Torch vlastně. Oh. No, takhle bych to dal. No. Kámo, to bude dobrý. Pojď, dej mi chance cube. Žlupak. Dík, bráš. Dal jsi mi dvě? No každý máme dvě. Tak ty seš milionář, pome. Můžu? Mori. Jo, díky. Můžu? Pojď. Paráda, super. Tak měj se. Super. Ahoj, užívej. Ahoj kluci, ahoj. Můžu? Už? No. Už můžu? Jo, dělej, pojď. Můžu?
RIP XP. Ne! Ono mu to vzalo všechny XPčka. A? Počkej. Doktor? Doktore. Jdu pro něj. Dělej, přijď pro něj. Trivarus. Počkej, jdu pro něj. Doktor Trivarus, nevím co to je, ale... Já u sebe nemám tu trubku na čoření. Ty vole, Cuky, počkej tady, jdu pro něco dobu, něco ti ukážu. Jo, okej, okay. Počkej. Tak je tam. Nemusíš. Nech ho tam. Ne, už je v tý. Hlídej ho, ale. Já si vždycky dám Ečko, tyjo, místo toho. Je to uzelnej prášek? Proč si z něj... Proč si... Doktore! Doktore, co jste zase testoval? Dobrý doktore, už je v pohodě doktor. Ty vole, chudák něco testoval. Are you ready, kids? Ne. On dostane XP, ty vole. No to si kus, už mi to dává. 57 level! Nejsou to ty tvoje? Počkej, 57 level, hoši. Počkej, já si to dám co nejdřív do toho. Na čem byla ta knížka taková ta? Nevím. Můžu? Pojď. Jo, můžeš. Wow. Vemem ty šípy, dělej, ber šípy. Ono to bez tak zmizí. A jestli ne, tak to je jedno, stejně to vyčoříme. Dobrý. Naštěstí jsme nepřišli o bedrock, ty vole. Máme všechny. Kamo, tam jich je těch šípů. Já taky mám, to jsou sami poison, regeneration, slowness. To vylepšený šípy. Nice one. Kamo, ale takových šípů? Tak dneska asi budu střílet s lukem. Dělej. A je. Pojď jako vysál, ne? Já jsem ho nevzal. Ne? Tak jo, a ještě jsem vám chtěl ukázat, co mám vlastně. Hej, zatím je někam položíme, ne? Ať můžeme brát když tak jiný mobky. Já mám teďka prázdnej. No já ho mám ale plnej, že jo? Tak jde na skálu. Jez, jdem je dát na skálu. Pojď Mori, dáme je tam jako to, že jo? Jo, chápu. Ať je tam aspoň máme položený, když tak je pak vysajem. Ale my jsme u Moriho ve videu, takže se běžte podívat k Morimu, kdo to ještě neviděl. U Moriho ve videu jsme udělali takovou věc. Mori, řekni mi, jakou věc jsme udělali u tebe ve videu. No, nikdo by to nečekal. Věc, hroznou. Dej to na ten cobblestone, na vršek. Zkus to. No, Mori, řekni to, dělej, než to udělám. Prostě jsme měli hydru a trošku jsme ji podělali, no. Hydra je obrovský, bo se třema hlavama, takovej drák, takže... No a tohle no, prostě no. No hele, jsem všichni další. A ještě doprostřed, sem doprostřed to udělej. Nemůžeš jí víc nastavit tady tu hlavu, kámo? No ono se to, já to pak zkusím, ale ono to je hrozně napitel, Mori, nevěřil bys. Tvě není to tím, jak jsi to vzal tu hlavu, tak je prostě daná? To je jedno, to se však podle toho nastaví. No než tak najdem další a tak počkej, prostě... tak tady tu dám doleva. Tamhle tu dám, Boťo, vem tamhle tu. Vem tu vlevo a tu dej doprostřed. Yes, a sleduj. Počkej. To vypadá docela dobře, to vypadá snesitelně. Ukáž, jdeme se podívat, já se jdu podívat. Kámo, to je dobrý. Měla smysla ta hlava. A kde je ta třetí hlava? Až mám pocit, že oni se despawnou. Asi jo? Ne. No jako prostě, co mě teprč vodní? Kámo, víš jaký to bylo úsilí? A furt tam vidím, a tak uvidíme, až se vrátíme z Twilightu, no když tak okraneme další hydru, že jo? Hele, už zase zmizla. Jo, A teď zmizneš ta třetí. Ježíš. Ale to je škody, ale jinak to bylo dobrý. Byli jsme podle mě jediný, kdo zkusil takhle ukrást hlavu hydry. Takže já když si tady dám ječko a mám tady někde mapu a tady mám někde waypointy, počkej. Tady to přesně vidíte, jak jsem k tomu šel a tamhle jsem umřel minule a mám tam waypoint les. Pojďte za mnou, já tam mám i waypoint a někudy tudy, tady jsme byli. Boťo, tady jsme byli taky, spolu. Pojď, na les, pojď. Jo a jo, my můžeme na les, my můžeme horem. To bude rychlejší, voda. To bude rychlejší, no, stopro. Tru. Ten obrovský, ale. No, jo, už je, to... no, ale vidíš tu věž? Čum na to, já jsem ji tady minule objevil a já jsem si myslel, že to je ale. Zase ten, ne? Lich King, yes. A Boťa říká, ne, to není Lich King, a cože? Tak uchu, tak ale máte jednu dobrou sekirku. Já mám... Minotaur X. Pojďte tady dolů. Ten si bloky vykopávejte, víte co to je za bloky, to se může počítat takhle dveře, čum, sleduj. Ty jakmile máš u sebe tady ty propojený, jak když na něj pravím. Tak to je ústý, tak ty sbíráme. Ten si vyberte. A to se bere sekirkou? Počkej, hele, nech to. Jo, no tím krumpáčem, že jo? Vždycky když zničíš tu prostě, ne. Nejde to tím krumpáčem, jo? Nejde, no. To je jedno, tak ber to, ale to budou dobrý dveře potom. Jenom tady ten stran, který klikneš, sorry. Tak se ti tam udělá červená tečka.
Jo, takhle, aha, okay. Takže si to otestuj. Jo, takže ty, co nezůstanou, tady, tak tady, neberem. Tady ty zůstanou. Tyhle zůstanou. Tady ty taky? Yes. Dobrý, takže tady ty berem. Pošlem už na ty dveře, mám jich asi dost, vole. Jo, to zatím stačí, když tak mám 23, no, jo. Ale truhla. Už tady kašli je maso. Kašli na to, kašli na to, kámo. Já kašli na to, ty vole, kašli tak jdeme nahoru. Zkoumáme, ty vole, zkoumáme. My nebudu díš. Tak je tady čestka někde, jo? Tady hledáme čestku. Ty v tom, ty v těch dveřích? No, tady tam bludišti. Mami! Já suky má, hele, šu. Let's go, nějaký věci. Ale tohle si to vám vysvětlím. Buď to normálně cheatneme, nebo si to můžeme dělat podle tady tohohle z toho puzzlu. Jak se to má puzzlovat? Ty tak mi to aktivuješ. Nech to. Koukáš se prostě tím směrem, tak si to takhle zděláš cestu. Pak zahneš doleva. A jdeš. Počkej, ty okay, jdeš. A jdeš. Chápeš. Ty prostě aktivuješ tu páčku. Jo, to je hustý, to je hustý. A čum a jdeš, a jdeš, a jdeš, a jdeš, a pak zahneš doleva, koukneš se, že jo. A nevím, jestli tam si bloky můžeme taky vykopat, můžete to zkusit. Jo, počkej, ty prostě tam, kam koukáš, no, tam, tak tam to staví bloky. Koukáš dobře, cuky teď. No, já to nechápu teď moc, jakoby. Můžu, hele, sorry. Jo, takhle, chápu. Ty bloky taky můžeme vzít, hoku. Jo? Jo. A my to možná vem. To budeme potřebovat tady ten hlavní. Jo, to asi jo. To bude command... command block. To je Sekirou. Máš jo? Ne. Nevadí, tak ale ono to očividně asi furt funguje. Ale ono jich je tam víc totiž. Ty na tom základu už fungovat podle mě nebudou. Nebudou, protože už nemají ten základní kámen. Zkus ho švihnout tady ten ještě. Zkus ho morit třeba krumpáčem, sekirkou mi to nešlo. Nejde, nejde vůbec. Ale tej ten jde. Funguje to. No, tak vidíš. Já ještě, že mám tu rukavici, já to tady vybírám normálně. Jelzo? Jo, švihnul jsem ho. Funguje. Je dobrý. Hej, Joši, co tam děláte? Nic, to jde. Čo na to ne? Ač si sráč. Jsem to vzal tou rukavicí. Oba dva stačí trochu. To je rozdělený, že jo, to tower. My teďka třeba nejdem přímo na bose. No. Tady je třeba bednička, že jo. Tady je třeba pas, díra. Tady, počkej, hele. Sticky piston, šup, švih. A otevřeš. Aha. Co tam bylo? Irony, ty beru. Irony, je to jako jinak nejde. Ale dorty ne, vem to. No, dítě. Mori, to ti přidává ty hápka, to je ukáž právě dort? To, proč máš pak jako dvojitý srdíčko. Mám na. Vidíš? A dalo mi to mystery meat. Kde seš? Na. Chceš taky boťo dort? Dal jsem si už. Jo, okej. Okay. Taky, děkuju. A ono ti to, všechny ty jídla ty to musíš koštovat. Vypadají divně, vole. Tady je ten spanner u mě. Tady je dole ještě bedna. Co je tady nahoře za bednu? Já bych šel dál, hoši. Spanner jsem dupl. No, ono to takhle smory pokračuje, že jo? Kámo, mě to dalo nějaký task complete, že jsem vzal redstone, mě zle. Tady potřebuješ klíče na to. A kde mám klíče? A když je nemám, můžu to rozbít? Jo, parakopí to z boku. Mori, nechám ti to. Trvá to, ale klíče to. Ono asi. Mori, ale kope jak zběsile, vidíš, jo? Jo, kopu. Kopáč, bomby. Kopáč, dobrý. Hm? Hele, já můžu něco zkusit. No. Rozbil to zatím, vole, jsem slyšel. Zkus to dřevo, ale je to dřevo. Můžu, Mori, pozor. A? No vidíš, a děj. To je polc. Mori, půjdeš přes něj, ne? Shiftem, okay, nejde, ok. Je, yeah, taky Mori se mi to stalo. Protože... Já jsem ho tam postavil ten plot, aby jsem tam mohl chodit. Maximálně česka tady bude, nemoj se takový zase. Jo, chci jí vidět. Proč to tady je zase bouchlý, ale? Bouchlo to. Tady to bouchlo, jdeme prý zase. Proč? Jo, protože on je magor. On si zapaluje svůj vlastní dům. Ty jsou pavouci hlavně. A mají půlky hápek jenom. U mě je ten blaze, když tak. Ah. Jo, tady je spawner na blaze. Kámo, ty vždycky vylezeš tak nahoru? Já jsem podíl to blaze, ať to nezapálí. Víš, že jste mě pálí nahoře, ty Jdeme po nich. Tady to hoří, ty vole, pojď sem blaze. A to on, když to celý zapálí, tady tu věž? Já to celý neshoří. Je tady hochu nějaký divný golem. Ty vole, já to vidím. Už je mrtvej, vole. Spadly z něj irony, ale. Můžeš to proběhnout nahoru tady. Mori, hlavně mě neřeš. Tady jsou další. Tady já už běžím. Asi nemůžete golemy vzít? Jo, to by mohlo jít, ale. Jinak jsou tady i minigastové. Zkus je vzít, Boťo. Zkus ho vzít. Nejde. Au. Ustane. To je to normálně, vylezte nahoru nebo prostě perlou. Tady ten se strašně otrávám. Já lezu, já lezu. Ty vole, tamhle už je hořejšek úplně. Ty už čekáš úplně u hořejšku. Jo, ne, vidím tě. Mori,
Já jsem chtěl zničit ten spawner. Vyprdni se na to, vem rukavici a pojď. Nežví na mě do Dělej, lež! Lej. No, no a jdeme. Co tady? No, pojď tady zase, pojď, protože strom tady, tady je. Pojď, počkej, ty jsi mi řekl, pojď tady zase. Jo, tady, aha, zkrátka. Takže tady ten blok, zase tak ty nejde. To dělá takovou jak nezničíš něco, tak on to replacene. Aha. Tady tam dobré, chápu. Kámo, zlatý jabka, halo. O, dobře ty. Dobré, jedno si vemu, že jo, jedno si rovnou švihnu. No, a přidalo mi to další srdíčko, boťo. Už mám fulku. A to je tím, že ochutnávám, vole. Musíte ochutnávat, kluci. Co to tam je nahoře? Ty vole, ale pozor, tady toho je hodně, těch balkónků. Ty vole, cripple. Já to kudy můžeme jít dál, protože tady ty, jako ono to fakt není moc worth it, no. Okay. Já jsem viděl, že to nevypadá jako moc worth it, no, tady. Ty vole, ale tohle je dobrý bludiště, hochu. Jej bludiště, to je věž. Kam jdeš, ty? Sorry, tohle je dobrá věž. No dál ne. Tady, tam jsem byl. Jdem dolů. Aha, já vůbec nevím, kam mám jít. Nahoru po schodech. Vlastně vyhodil stejky, vole. Teď jsem šel nahoru po... Jo, tady po těch. Jo, ty už je zase tohle? Jo, čekám tady nahoře. Ježíš, já jsem cheater, mám rukavici. Kámo, co bych sem dělal, kdybych neměl tu rukavici, ty vole? Prečel, v posteli. To asi jo, no. Jo, hele. Oj. Nech to cukej, to ti vysvětlím. Já to chápu. Nevíš, co to udělá. Ne, já to naprosto chápu určitě. Teď to máme vycraftit. Tohle si můžete zkusit vycraftit. Ježíš, jsem jednoduše to zapamatovatelně zvládnu. Pebble Bay. Takhle co bylo ve prostřed, Gastýr. Mám to. Karma mate. Jo. Potom nevycraftit to. No, to druhý, ty jsi mi to rozhodil. 4 do rohu. 4 do rohu, jasně. Počkej, 4 do rohu, dávám. Červená ve prostřed, no, co dál? Tady tahle. Tam, co dál? A zbytek jsou tady tyhle, ty 4 vydrž. Jasně, zvládnem. Káš, saju. Aha, tím vycraftíš ten vanish blok. Yes. Ale my potřebujeme ten repairing blok. Tam připravím něco? No, můžeš to švihnout, cuky. Haló? Vykopej to. Teď to nevykopu asi. Kde tady není? Já jsem tady. Tady děje. Ochu, kam mám zdrhnout? To je generátor. A co to jako dělá? Tohle. No už to chápu, proč je to tady rozbušený. A už jsme tady u bossa, když tak. Ale my jsme si mohli vzít ty zlatý ty všechny. Nemohli, ale to nejde. Nejde? Je, sleduj, počkej, hele, pojďte to. No, už je tady ta svině. A pojďte, sledujte, pojďte za mnou, pojďte tady. Já bych hrozně rád, kde seš? Jo, tamhle, běžím. Tady. To funguje tak, že to přitahuje. My musíme to tady trochu rozbít. A přitáhnout ho sem? Uvidíš, počkej, nech ho. On tady občas spavne takovýhle malý sráče. A mi se líbí, jak říká takovýhle a já je nevidím. Zde ještě nejsou, sorry. Prostě ty minigas tady spavne. Jo. A ty máme zabíjet. Jo, ty budeme zabíjet u nás. A co když po něm budu střílet lukem? Hele, on je možná vyprnout tamhle. Jo, tamhle, úblesk na druhé straně. Tady taky. Spavnuli se. Taky zabijte. A až to budete mít nabitý, to šlapnete na pressure plate, ale jo. Musí být na dvama. Okej, tak počkej, až bude. No, uslyšíš tu muziku, jak to hraje, ono to pojede bomby. Jo. Au. Jeden náma, ještě ne. Teď můžeš, yes. A bio, dávej mu. Nevidím, ale biju. Nevidím vůbec nic, ošibíte ho. Dostal strašný, ale. Já nic nevidím, ale. A kde seš? Kde jsi, kámo? Už nic, to vybilo. Naproti, tam byl taky blesk. Aha. Tak my můžeme takhle každý nabíjet svoje, ne? Au. Co to? Neřvi tak debilně! Kámo, to vypadá hodně brutálně. Vypadá, no. To je souboj titánů, bráško. Neřvi! Teď máma neučila vychování. Boťa, jak se za ním hodil, vole. Jde vzít, jo? To moc lepil. Ne. Čekaj, už vyhnu palcátem, mám. Au. A on jak bude čít, tak to bolí, prej. S ním mrkev. Ej, neberu mu šípama. Ze spoda. No, ani tak, vole. Jo, já jsem ubral předtím. Jo? No, já jsem ubral. Jsou tady. Jo, dělej, nabíjej to. Nice, už se jo, to nabíjí. Tak jo, počkám na něj. Pojďte sem, když tak. Pojď, jo, pojď. Pozor, letí já, sem. Já jsem ready. Letí sem.
Je tady, teď. Teď jedem. Yes. Dávej mu, dávej mu. Nice, pěkně. A kde je hlava? Tamhle ve prostřed, vidím, truhlu, vidím, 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 vidím. Jak to bejt? Beru, ber všechnu krev. Tak a co my z toho máme udělat ještě? No, my teďka musíme vycraftit, nebo charm of. Oši, čenský uba hlavně, buďte ready. Charm of keeping. Ten můžu vycraftit já. OK, tak ho vycrafti. Crafting, ten tady mám. Tak a dál potřebujeme ještě Charm of Life. To nevím, jak vycraftit, kámo, nemám tady. My nemáme ty Charm of Life, ty vole. Já vím, jak to, jak s ním vyjebat, co dvě, počkej. Shop. Ty to vykopej, vole, ať to tady nepípá už. Čeho se to kraftí? Každopádně ten zlatý máme hotový, myslím už teďka. Vycraftit. To nedalo? Jo, ten zlatý je hotový. Počkej, já tě musím zabíjet ty malý, oni se tady au nějak ocitli. Dobrý. Dobré. Tak vůbec nevím, kde seš, Boťo. Jo, tady, už tě vidím, už jdu za tebou. No, ten zlatý je vycraftěný. Ukaž. Vytvořil, yes. Ten je vycraftěný. Hodil. Jo, mám a teď chybí Charm of Life. Kámo, ty vole, to je peněz. Teď chybí Charm of Life. Jo, Mori zase řeší ty prachy, to je jak v reálu, ty vole. No, ale jak vycraftit ten Charm of Life, Boťo? Koupil jsem ho? Kolik stál? Neptej se. Jenom helmu. Pánové, musíme ale otevřít čenčku, jo, jenom bych chtěl. No, ale počkej, až to vycrafti, ať máme, jo, máme hotov sam. Nice, let's go. Nice, tak si vem další stovečku, Mori. Mám. Tak a teď, hoši, tohle je zakončení tohohle dílu. Takže, pojďme. Ale. Pojďme, čenský uba, chlapci. První já, klidně. Tak pojď, Mori. Tak jo. Tému. Můžu? Yes. Já jsem dál radši. Co se? To je ta, ježíš, dělej, znič to, co nejrychlejš. Kde mám ten krumpáč? No, oni se nebudou spavnout ty vydrskle toho, ne? Protože to je vejška 2 a oni se nespavnou, oni se potřebují 3 bloky. Tak to necháme, nice. Pokoji. Tak dobrý, Boťo, můžeš. Pojď jo. Jemu to nic nedalo. Jebí. Já jsem dostal efekty. Aha, teď já, počkej. Na 3 sekundy. Počkej, jdu na to, můžu kluci? Jo, můžeš. Asi nic. Taky nic? Nevím, ani nic. Nic nevidím. Nic, bohužel. Pojeb. Možná mi to za chvilku ublíží. Tak, to bylo ono. Proč jsi mě zabil, Mori, ty debile? To bylo ono. To je Diablok. Dobré, mám Diablok a vyhněte se míči, vyhnete se klíči. Dobře, jak je tam, no, ale jako víš. Tak, no ale dobrý, dneska to bylo úspěšný. Takže dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte kluky, máte dole v titlu a hlavně mějte se krásně. Čus! Ahoj!